Je hříčka. Je to podle poslaneckých klubů, je to vlastně pro každého poslance, tady je, pro který klub to je, a tady je vlastně jméno toho poslance. A kdo to posílá, prosím vás, ještě potřebuji vědět? Je to vlastně společná aktivita neziskových organizací, já když tak můžu dát vizitku. No, to bude to Vlastně za Mezinárodní institut pro další jsou tam. Jo. To tam je všechno v tom dopise. Takže vám to... Tady když tak Můžu tě poprosit, kdybys to jenom zmáčknul, já to pánovi tady předám. Můžeš nechat běžet. Jo. Tak vám to předáme.